Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Armejsko a dneska tu máme první díl z nové série a to sice Minecraft. Tuhle sérii lidi dělám ze dvou důvodů. Jo. Je to prostě klasický Minecraft, jo, žádný mody, nic. A dělám ji ze dvou důvodů. Jeden důvod je ten, že teďka poslední dobu vydávám jenom Walking Zombie a vím, že ne úplně všechny to baví. Vím, že určitě některý z vás jo, ale nemyslím si, že úplně všechny. Takže jsem se rozhodl, že udělám druhou sérii. Já jsem vždycky dřív měl problém s tím, že mám moc sérií a teďka mám zase problém s tím, že jich mám málo, takže jsem se rozhodl, že udělám novou. Je to prostě klasický Minecraft. Druhý důvod je, že vlastně když už teďka natáčím Minecraft na mobilu, tak už nemůžu natáčet Minecraft Single Survival. Takže tohle v podstatě bude taky jenom Minecraft Single Survival, ale jelikož vím, že je rok 2022 a normální klasický Minecraft Let's Play prostě z vanila Minecraftu moc lidí neocení. Nebo že to moc lidí neohromí. Mě teda třeba jo, protože já mám rád takový ty old school Minecraft videa, ale to už je věc každýho. No a já jsem se to rozhodl ozvláštnit tím, aby to nebylo tak suchý, tak jsem se rozhodl ozvláštnit tím, že za každou smrt, která tady v tomhletom, prostě za každou mojí smrt, když tady umřu, tak tak vy mi dáte nějaký trest, jo. Ale prosím vás, to nejsou tresty něco, co ovlivní moje zdraví, nebo něco jako přebarvy si vlastně takovéhle tresty, to fakt prostým lidi ne, jo. Já nevím, nějaký tresty třeba 50 kliků, tohle, prostě takovýhle tresty, jo, pak můžou to být tresty i z toho Minecraft světa a tak, prostě můžete být originální a tak, ale ať to prosím vás nejsou takovýhle žádný jako extrémy, jo. No, teďka budu hrát normálně na normál, no. A potom časem, až budu mít lepší výbavu, tak se dám na hard, aby byla ještě nějaká šance, že vůbec můžu umřít. Ale jinak to bude prostě klasický Minecraft, budu opatrný, jo, ale prostě pokud to můžu, tak trest. Jo, tak, mám tady v plánu porazit raid a pak všechny tři bosse, a to draka, vidra a varna. Vardrn, nevím, jestli je považovaný za bosse, ale ho tak beru, protože je strašně silný, já jsem zkoušel dávat do něj netherrightovým, prostě já jsem ho zkoušel zabít netherrightovým mečem a dal jsem ho až na, tyjo, 64 ran nebo nějak tak, netherrightovým mečem, jo. Takže všechny ty bosse budu porážet až netherrightovým nebo minimálně diamantovým vybavením. Jinak, jak už teda podle toho, co říkám a podle toho, co tady můžete vidět, tak hraju na 1.19, to si taky myslím, že by nemuselo být úplně špatný. Lidi, předem říkám, že jsem v životě nenašel Varnovo podzemní město. Jo, takže až ho najdu, tak to pro mě bude premiéra. A jo, a v životě jsem taky neporazil Vidra. Takže tak. Tak, dáme si normálně single player, create new world. Pojmenujeme si ho, jak si ho pojmenujeme? Dáme si to smrt rovná se trest. Tak, výborně. Jo, survival, cheaty. No, jako nechci si je tam dát, nebo takhle, nebude používat, ale pro jistotu si je tam dám, protože když se tam objeví nějaký problém, tak také lepší je mít zaplý, abych pak nemusel dávat open to LAN a tak, třeba když se mi bugne něco a despawne se mi to a tak. No a necháme to asi takhle a dáme vytvořit nový svět, já tam žádný si dávat nebudu, necháme to takhle, doufám, že se spawnu na nějaké pěkné místečko. No a samozřejmě mám v plánu si postavit na začátku nějaký domeček, farmy, tohle, hento. Pak časem nějaký třeba hrát, sídlo. Chci určitě obchodovat s vesničanama, protože to strašně usnadní hru a je to tak podle mě zábavnější. Třeba si tak můžete mnohem rychleji obchodovat celou diamantovou výbavu a v podstatě si ji můžete koupit za uhlí a za železo, když tak řeknu, protože za to železo a uhlí si koupíte emeraldy a za ty emeraldy pak tu výbavu, takže já si myslím, že takhle to bude nejlepší. Ale uvidíme, kde se vůbec spawneme, spawneme u vesnice. A ještě vlastně všechno uvidíme, jak to bude, protože já nevím. Kdybych měl nějaký vyhlídnutý síť, tak ani nevím, jestli bych ho tam dával, ale tohle fakt nevím, jak to bude. Tak, už to budeme mít. Tak. Teď chvilka pravdy. Tak, musíme to chvilku nechat se načíst. Tak, trochu se to seká. A to je jako za prvé tím, že natáčím, za druhé tím, že se to ještě generuje, a za třetí tím, že mám asi moc velký render distance.
Já si takhle na začátek snížím render distance. Určitě. Možná i toto. Snad by to mělo být lepší. Doufejme. Jo, jinak mám skin. Takovýhle. Takže podle mě není špatný a můžeme už asi začít hrát. Já časem ještě teda budu. Já doufám lidi, že se to video nelaguje, jo. Protože já když jsem natáčel z Minecraft, tak se to trochu lagovalo. Já se fakt ještě podívám, jestli nejde něco třeba to. Jako. Čekajte se tohle, když to. Když to dám třeba takhle, 80 FPS, tak bude to rychleji. Jde to rychleji, výborně. Tak. Při tom natáčení to fakt vždycky budu muset přenastavit. Takže jdeme pokácat tady náš první strom. A začneme normálně klasicky. Jinak mám tady starou grafiku Minecraftu. Mně se teda osobně líbí trochu víc než ta nejnovější. Jako jak v čem. Třeba Crying Obsidian, který tady ještě ve verzi, kdy tahle grafika byla naposled, což byla 1.13, tak tady ještě Crying Obsidian nebyl, ale i tak tady má svoji texturu, což mi přijde docela divný. Ale je tady, ale mě se teda víc líbí v té novější, no. Crying Obsidian, ale jinak třeba se mi dřevo líbí v té starší a tak. Ale já to budu asi střídat, že někdy budu hrát tak, někdy tak. Tak, na začátek bych hodně potěžil stromy, protože fakt nemám rád to běhání pak pro dřevo. Doufám, že jsme na nějaký dobrý, jako... Na nějaký dobrý lokaci. Jako je to les, což jež. Což jako není asi úplně špatná lokace. Ale, no... No. Tak. Snad to bude všechno v pohodě. Já tohle po dlouhý době se natáčím video na počítači z Minecraftu, takže já doufám, že se to natáčí, že všechno v chillu. Mělo by být, všechno jsem pečlivě kontroloval, ale uvidíme. Tak. Schválně si uděláme, kolik máme FPS. Yes. Tak to je asi myslím v pohodě. Já vím, že já mám normálně třeba někdy i 100 FPS, no a někdy i víc. Ale teďka, když natáčím, tak... Tak, výborně, já bych ještě pokácel poslední strom a pak bych se šel tady porozhlídnout, jak to tady vlastně vypadá, kde to jsme, vylíz třeba na nějakou skálu. A sice mám malý render distance, ale i tak by to možná mohlo pomoct, ale uvidím. Asi zabiju tu krávu, protože pak časem začnu mít hlad. A uvidíme, jestli najdem ovce nebo aspoň tu vesnici, no, tak tam zmizela ta kráva. Tak, tady je. Tak pojď, kravičko, promiň. Sem. Dobrý, jo. No, snad funguje zvuk dobře, protože také jsem tu krávu třeba měl docela nahlas, takže já doufám, že to bude v pohodě. Tady máme úl. Tak. Já bych si potřeboval někde vylíst. Někde... Tak, hele, tady to vypadá pěkně. No hele, tady bychom se dokonce mohli aj zabydlet. Jo, nevypadá to tady vůbec špatně. Já lidi strašně nerad v Minecraftu cestuju takhle na začátku, protože pak máte plný inventář. Je to v podstatě o ničem, jo, pak ta hra. Jo, hledání toho správného místa. Já si chci postavit někde baráček. Hrát chvilku a pak časem najít třeba i tu vesnici. Tak, já si asi, no, z něčeho si udělám tak. Hele, něco si nechám, kdybych náhodou nenašel uhlí, tak si tohle třeba můžu přepíct. Tak, základní věc, crafting table. Tyhle začátky asi všichni známe, ale já jsem prostě toho názoru, že každý Minecraft single svět je jiný. Jo, každý ho hraje jinak, každý staví něco jiného. Každý má jiný seed, už to prostě v podstatě z toho dělá jako úplně jiný let's play. Tak, a já se pokusím teda neumřít, no. A jako teďka mi to ještě snad ani nehrozí. Tak, první, jo, a achievementy bych rád plnil, jako ty bych, to je taky jeden z mých úkolů, já bych nejradši splnil všechny achievementy, které jdou. Tak, potěžíme 19 koblů, bychom měli přesně na celou výbavu a i na pec. Takže tak, já třeba když budeme branch mine stavět nebo tak, tak bych to určitě mohl dát jako timelapse,
A něco bych mohl i dělat za kamerou. Samozřejmě něco, přičemž nemůžu umřít, aby jste byli svědky každé mojí smrti tady, pokud vůbec budu umírat, jo, lidi, samozřejmě. Ale ne, já si myslím, že asi budu, ale no, uvidíme. Budu opatrný. Tak. Takže uděláme si prvně, hele, to všechno dáme z hotbaru, abych si tady už mohl přichystat. Takže nejdřív si uděláme nějaký základní kamenný meč. Jo, to určitě. Jinak kdybyste se ptali, proč nedávám shift, když si to vycraftím, tak to přesně kvůli tomuhle důvodu. Že se mi to hodí sem, takže já to stejně budu muset přesouvat sem. Tak. Sekeru samozřejmě. I lopatku. No a asi si uděláme i motičku, i když ji třeba v tomhle prvním díle možná nebudu ani potřebovat. Ale pro jistotu. No a samozřejmě ještě z 8 si uděláme pec. Tak, výborně. Takže máme nějakou základní výbavu a myslím si, že se můžeme vydat tak jako na menší výpravu tady kolem. Jo, možná bych si pak mohl vypít to jídlo. Tady se mi to teda osobně dost líbí, ale fakt bych rád, aby tady byla někde nějaká vesnička. Já půjdu udělat tamhle ještě nějaká jeskyně, takže tam bych se mohl pak taky podívat. Ale já půjdu ještě udělat... Jo, tady v téhle je jenom voda. Já půjdu dělat ještě tady nějak okruh. Takhle kolem toho místa, kde jsem se spawnul. Jenom tak jako... Tak tamhle... A heleme se, heleme se, heleme se. Tak, vesnička. Kámo, tam ještě vodopád. No snad bude hezká. Já se bojím, aby nebyla hezká. Pokud bude hezká, tak si do budoucna v týmní asi... A hele, se trhli na lidi, tak já si myslím, že tenhle začátek není vůbec špatný. No já půjdu nejdříve ty vesničky. Porozlínout se tam a pak třeba se podívat i do té trhliny. Koukám, že tady máme zvířata, tak já si myslím, že to je tady hezký jako. Takovéhle sít se mi líbí. Já vždycky doufám, že budu mít hezký sít, aby se mi na tom světě vůbec chtělo hrát. No hele, jako neříkám, že ta vesnička je na úplně nejlepší lokaci, jo. Jako líbí se mi to, ale třeba když bych to časem měl obehnat hradbama, tak by to teda asi nešlo. Takže možná jenom část, no uvidíme. Tak, podíváme se, co máme tady. Dva emeraldy, co určitě do začátku obchodování hodí. Jo, jinak lidi, já jsem takový pan podnikatel s těma vesničanama v Minecraftu, takže budu hodně obchodovat a vlastně budu chodit do dolů, abych zháněl materiály a tak. Tyjo, takže jídlo máme požehnaně. Ale jabka bych si šetřil třeba na nějaký ty koně a tak. Tak. A uvidíme, jak tenhle díl bude dlouhý. Já ani teďka nevím, jak dlouho natáčím. Já se chvilku podívám, já to tady jenom takhle prolezu. Tak, podívám se, co tady mám za profese. Takže. Mason. Já tenhle lidi vůbec nevím, k čemu je. Nikdy jsem ho nevymaxoval. A já s časem budu ty vesničany aj tvořit, dávat jim profese, ale neříkejte mi, že tu je jenom jeden. Jako to bych se docela naštval. To bych si musel někde uvěznit. No, dobře. Tak, tady máme další. Tak, všechno poberu, já vím, že to tady kradu, ale oni to asi potřeba nebudou. Tak. Pokud zjistím, že je tady jenom jediný, tak já si ho tady nechám. Normálně jako si ho tady někde zavřu. Já tady jsem byl. No, já bych měl jít cestu nahoru někde. Takže já bych si ho tady normálně jenom někde zavřel. A hledal bych dalšího, aspoň bych je mohl pak pomnožit. Jo. To jsem se taky teďka nově naučil, já jsem to dřív dělal špatně vždycky. No, hele, možná bych tady potěžil trochu uhlí, aby jsme měli něco do začátku, nějaký suroviny. Tak, nechci to nějak uspěchat, chci začít pozvolna. Chci pak třeba v příštím díle bychom si mohli postavit nějaký ten dům. Nějak už tady začít žít, ale uvidíme, jak se nám tady bude líbit, jestli se tady vůbec dá žít. Jo, ideální by bylo, kdyby tady byl třeba nějaký spawner na něco, abych si tam postavil nějakou farmu, redstoneový farmy. Jinak lidi, teďka jedna, nově od té 1.19, pokud neznáte Varnovo podzemní město, pokud jste úplně prostě, pokud jste prostě zaspali dobu a nevíte, co to tam je, tak je to takový město vlastně podzemí, což dává smysl. Je to až jako strašně dole, až skoro někde u bedroku, je to jako z Deep Slateu. A je tam takovej skalk senzor, já také přesně nevím, jak se ty poky jmenujou.
ale je tam takový senzor a vy když kolem něho projdete, tak se spawne Warden a on je extrémně silný, ale on vás nevidí. Hele, železo. On vás jakoby jenom slyší, takže podle vašich pohybů za váma půjde. No každopádně jsou tam i takový skalk bloky, taky takový senzory. A vy když tam umřete, nebo tam zabijete jakýkoliv moba, tak XPčka z něho nebo z vás se vlezou do těch skalk bloků. Takže vy když je pak vytěžíte, tak můj první kill, vy když je pak vytěžíte, tak hele, já už se vypadnu, koukám, ty vole, ono bude začínat znos, tak to se tady někde vyspím. Vy když je vytěžíte ty bloky, tak vám z toho ty XPčka padnou. A vlastně to se dá strašně dobře použít na farmy, že vlastně, jo, asi zabedlím tady u stolečku. Tak, první noc jsme přežili, ještě ani nezačala, ale přežili jsme, první den. No každopádně prostě, vy když byste to dali jakoby pod spawner, asi třeba 30 bloků, tak byste tam... Ty vole, ne, dobrý. Tak, já si koukám, vypeču to jídlo. Tak, tady si zalezu. Tak, a železo si vypeču. No. Prostě, když tam ten mob spadne, tak se mu tam vstřebají levely a když po to dáte ještě hopry, tak se vám vstřebají i to, ten loot, co z něho spadne, takže si myslím, že je to docela dobrý. Už to nebudete muset dělat tak, že ho jenom zabijete na půl hápka, aby mu zbylo půl hápka a pak ho jenom hitnete rukou a máte z toho XP, protože vám ty XP vlastně můžou rovnou spadnout do toho. Ale neskoušel jsem to, nevím, tak nevím, jak to je výhodnější, ale myslím si, že je to dobrý nápad. Tak, máme tady jídlo, takže se okamžitě najíme. Tak. A dáme ještě rovnou vypíct 5 železa a když máme to uhlí, tak tam dáme takhle jedno uhlí, tak. No a já bych teda rád, aby tady bylo víc vesničanů, to bych, jo, tamhle ještě jeden. Jo, není tu Optifine na 1.19 ještě, nebo aspoň v T-Launcher, já hraju T-Launcher. A když hraju T-Launcher, tak si můžete říct, jak to, že mám vlastně skin, když hraju T-Launcher, jde to. Ale mně se někdy ten skin vypíná, někdy zapíná, takže pokud v téhle sérii někdy budu mít normálně Steve'a, tak se nedivte. Tak, co si z toho železa vlastně vycraftím? Hele, teďka mi vlastně... No... Určitě štít. Jo, ten, to je podle mě základ. Pak určitě krumpáč. A pak mě napadl ještě kyblík, ale nevím, jako myslím si, že to železa ještě najdem víc, takže... Takže tak, hele, já bych se nejdřív zabydl zatím tady v tomhle domečku, myslím si, že to tady není špatný, tady si dám crafting a... Takhle se tady zabydlíme. Tak. Ale achievementy mi tady skáčou. Tak, craftím si tady sticky. Vycraftím si štít. Určitě. Protože třeba teďka na ty skeletony nebo na ty monstra prostě obecně se mi hodí. Tak. Výborně. Takže už jsem takový rytíř bez brnění. No a zbytek, že to bych si šetřil. Tak. Dobře, nevím, jestli se tady chci úplně zabydlovat, já se možná budu za chvíli stěhovat, ale zatím si tady nahážu věci, o které bych zatím nechtěl přijít. Tak, tohle si nechám, tohle si schovám, nepotřebuju. Dobře, tohle si nechám a dobře, tak tohle si taky nechám. Tak, zatím takhle a půjdeme se porozhlídnout, tak. A hele, já se možná dám nejdřív ty chleby. Tak, hele, máme tu dva vesničany, to je základ, jo, já ho možná tady zastavím. Pak o něho nechci přijít. Jo. Je mi jedno, jaký jsou to profesie, já se je prostě můžu kdykoliv změnit, pokud s nima už někdy neudělám obchod. Tak. Tak a jdeme se teda vyšplhat tady nahoru. Už tady moje malýho vesničánka někde. Jsem slyšel. Tak, jak říkám, jo, nevím, jak vy slyšíte zvuk, ale tady máme další uhlí. Lidi, já vím, že vám možná přijde otravný, že furt těžím jenom uhlí, ale ono to jako... Pak časem na to obchodování bude strašně důležitý, pak samozřejmě na torčky, na vypíkání uhlí je vlastně pro můj styl hraní extrémně důležitý, jo. Chci vám taky ukázat novej styl hraní, prostě jak to jako hodně lidí třeba nedělá. Pak vám chci ukázat, představovat vám tady farmy, chci taky, jako když budu stavět nějakou farmu třeba, tak abyste viděli, jak to stavím. Já si hodně rád mimochodem vymýšlím vlastně redstoneový obvody, třeba jak jsem na mém starém novém serveru měl tu farmu na skeletony,
tak jsem tam dal lampy a když jsem chtěl, aby se spawnovaly, tak jsem je zhasl a když jsem to nechtěl, tak jsem je rozsvítil. Tak, jo, tady už jsme byli před chvílí. Hele, tamhle mají golema, koukám. No, každopádně si rád vymýšlím své farmy, takže vám aj budu představovat, jaké dělám, návody, tutoriály, v téhle sérii všechno se dozvíte. Tak, a já půjdu teda nahoru, nevím, jestli jsou to dvě vesnice nebo jedna, to jako, ono je to v podstatě jedno. A tyjo, já už vidím, jak to tady vybudu, tyjo, tamhle krásná plošinka na hrad, úžasný, pak tady nějaký most, pak tady kolem toho hradby, no, já už to vidím. No a tady je, koukám, ta vesnička rozšířenější. Tak, tady máme dům. Já si ty vesničky nechci všechny zastavit, jo, já, nebo prostě budu chodit častěji spát, to se uvidí ještě. Tak. Koně tady mají dokonce a neuteče mi. Farmy, no hele, líbí se mi to. Líbí se mi, jak je na těch horách a i, akorát škoda, že to asi nepůjde právě obehnat těma hradbama, ale i tak je to hezký. Tak, tady mám další, výborně, jídlo, jablíčka, saplingy, kytička, tak, vyjdeme ještě nahoru, tak, no hele, já budu muset za chvilku zkontrolovat natáčení, a tady to žije, dámy a pánové, tady jako, tady toho je, tak tady to obehnat hradbama půjde, možná to rozdělím na dvě části, že dole budou jedny hradby, nahoře budou jedny hradby, budou dvě části vlastně vesnice. No hele, tak další jídlo, brambory budu pěstovat určitě. Hele, myslím si, že tady se zabydlíme. Tak. A tady bych si pak mohl někdo postavit dům, nebo bych si tady vlastně mohl postavit i ten hrad. Tady, na téhle plošině. Ale to se rozmyslím, protože tamhle bych chtěl využít ty úžasné plošinky na druhé straně. Tak, hej, bejeli tady asi nějakým ukradnu. Tak. Výborně, takže motečku jsem vlastně využil, jsem v tomhle díle všechny nástroje. No a já si myslím teda, já se podívám teda, jak dlouho natáčíme, ale pomalu už bych to klidně mohl ukončovat, protože si myslím, že jsme toho za dnešek udělali docela dost. Ty možná bych si dům mohl postavit tady takhle na kopečku. A to by nemuselo být ale vůbec špatný. Ještě v popravdě vůbec něco si postavím, jo, mám takový dva typy, ale ještě se musím rozmyslet, ale to až v příštím díle. Tak, já to teďka na chvilku pauznu a jdu se podívat, jak dlouho točíme, takže zatím ahoj. Tak jo lidi, máme tady něco okolo 24 minut. A když říkám 24 minut, tak asi i to video bude dlouhý teď takhle, protože já nevím, jestli kolik tady vlastně bude střihů. Fakt jenom málo, ono na Let's Play z Minecraftu moc není co stříhat. Jinak lidi jo, teda. Je tady... Jako takhle, já mám třeba, jako můžete mi říct, jak máte rádi Minecraftový videa vy, ale já mám radši Minecraftový videa, prostě klid, jo. Já se teďka lidi přiznám, koukám poslední dobu na ty Minecraftový youtubery, co natáčeli jako dřív old school Minecraft, strašně se mi to líbí, ta doba, ty lidi, když měli tu motivaci, byli upřímní, klidní, soustředili se na tu hru. Teďka mně to přijde, že to je strašně nahypený, že lidi vole dáme tady, porazíme tady draka do 3 minut a kdo to dá dřív, kámo, vyhraje 1000 korun. Prostě takovýhle videa, jako nevím, jako určitě taky jsou hodně z nich zábavný, ale prostě já mám radši ten klid, old school a tak, ale můžete mi říct, jak to máte vy. Můžete mi říct, co můžu zlepšit a tak, ale já to zatím budu natlačit teda takhle. Takže máme tady nějakých těch 24 minut, takže bych to za chvilku pomalu ukončoval. Ale ještě předtím, než to ukončím, tak si ještě tady dáme nějaký aspoň trochu rozvržení, kde budu mít barák. A v příštím díle už bych nějak začal stavět. Takže máme tady pěknou plošinku. A vlastně kdybych postavil si takhle baráček, tak když bych tam někde postavil hrad, tak mám vyhlídku tady na tu část vesnice, tady bych postavil třeba nějaký schody tamhle do té části vesnice a tamhle bych měl výhled na hrad. Takže si myslím, že tady by ten barák nemusel být vůbec špatný. Tady máme dokonce i lávu. A my jsme dokonce... Tamhle někde vzadu spawn, mám pocit. Pěkná řeka tady, jenom na lidi myslím si, že tady bude pěkný. Tady nějaký přístav, už to vidím. No, takže tady bych si lidi v příštím díle začal nějak stavit barák. Pokud nějaký příští díl bude, ale... Nebo takhle bude. Uvidím, jak se vám to bude líbit. Pokud se vám to líbí, můžete dát určitě like. Pokud vás baví moje videa, můžete dát odběr.
Pokud byste měli nápad na nějakou další sérii, můžete mi ji určitě napsat, ale já teďka primárně budu natáčet tyhle dvě série, Minecraft a Walking Zombie. No a uvidíme, no. Pokud máte nějaký ten nápad, můžete napsat. Pokud vás to baví, určitě dejte like, protože fakt bych rád věděl, co vás baví a co vás nebaví a tak. Já to asi stejně budu natáčet, ale když vás to třeba nebude tolik bavit, tak třeba i míň to budu natáčet a budu natáčet prostě víc to, co vás baví, aby, že jo, nebyl sobec, aby nebyl sobec. No a každopádně, takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr, moc mě to potěší. A pro dnešek už se s vámi asi rozloučím, těším se na příští díl. V příštím díle se postavíme domek, pak bych se nějak vydal do té trhliny. A tak, takže pro dnešek už asi. Čus. A ještě se s váma rozloučím takhle. Čus.